Vítám na rádiovej Františka Skálu. Pěkný večer. Pěkný večer. Já začnu Ikebanou, protože se přiznám, že jsem prostě přes Vánoce byla na návštěvě v domě svých prarodičů a vzpomněla jsem si na to, jak moje babička kdysi měla knížku o Ikebaně, myslím, že někdy za 70. let nebo něco ne, takového, 60 60, 60. 60. 70. léta. A říkala jsem si, Ježíš, ta Ikebana to je takový uklidňující, to bych chtěla vlastně dělat a začala jsem tu knížku hledat. A pak jsem šla, protože jsem měla čas mezi svátky, do Národní galerie na výstavu. A zašla jsem také do knihkupectví a tam najednou byla kniha Ikebana BKS včera a dnes. A já jsem si úplně říkala, ano, kniha o Ikebaně, ale když se ji otevřela, tak to byla hodně jiná kniha o Ikebaně. A jak vlastně tahle knížka vznikla? Jak je stará? No, my tedy jako tajná organizace BKS, Bude konec jako světa, o které nesmím mluvit, že tajná, tak máme určité činnosti, které jsou odtajněné a zrovna do nich patří i kebana, které se věnujeme dlouhá léta a v takové publikaci tehdejšího výtvarného umění, která vyšla v roce 1991 k naší první a poslední výstavě, tak tam už byla zmíněna Ikebana v různých formách. Za prvé třeba mobilní Ikebana vstupující do městského interiéru nebo Další pak máme teda ty speciální druhy středoevropské symetrické ikebany zbraní, aranžování zbraní. A samozřejmě, že to zešlo taky z těch 60. let, kdy ta ikebana tady v Čechách se sem dostala z Japonska a začalo to tady tak trochu frčet, jo, spolu se všemi různými samorosty a takovými věcmi. To mě právě hrozně zaujalo, ta geneze toho, kde se tady vlastně ta Ikebana vzala. V té knižce je to moc pěkně popsaný, vlastně, že už ta první republika byla fascinovaná japonským uměním, tím, jak vlastně se v japonské kaligrafii umění objevují květiny, rostliny. A pak najednou v 60. letech udeřila sem ta Ikebana. Proč zrovna v 60. přišla do Československá Ikebana? A čím tady hmm. tak jako zarezonovala? No já myslím, že jsem přišla, protože bylo celkové uvolnění a prostě začali se lidi zajímat Něco jiného než komunistické věci, které jim byly diktovány. To znamená, že se to otevřelo světu a tím se sem dostala. No a my jsme se tomu začali věnovat někdy v 70. letech, a pak jsme dělali i různé takové sympózia pro svoji potřebu, že jo, protože jsme činnosti byly vlastně utajené, nebyly pro veřejnost. No a pak, a tahle ta kniha vznikla. Když jsme to tak nějak schrnuli a vlastně jsme jí, tu knížku prezentovali poprvé v Japonsku, proto je to tam taky vzadu v japonštině. No a to bylo moc hezké, to bylo vlastně s nástupem ředitele eh, Českého centra bývalým eh, Petrem Holím, který nás pozval a my jsme tam prezentovali tu knihu takovým druhem Ikebany, které se jmenuje Kladení. To je něco jako takové mikado, Já jsem že? to zkoušela doma no, no. s naším psem a se no, no, smetáky. No. Jo, jo, jo. Dělala jsem takovou variaci jo, jo, jo. na kladení. Jo, jo. No tak třeba to kladení, to vzniklo, to můžu říct, že to vzniklo. To vzniklo z toho, že když je nějaká společnost a někdo už je jako společenský unaven a usné, no tak se pozvolna tak jako zakládá různými předměty. Mm -hmm. Až co vydrží, že jo? to znamená do té doby, než se probudí. A to se dá potom i dělat vlastně jako na divadle, nebo nějak se to dá prezentovat, že ten člověk je zakladen úplně. Mm -hmm. A kdo byl zakladen v tom? Byl jako zakladen jen? profesor Eckhart, který je k tomu tak jako předurčen, protože on většinou první usnul. Takže to už byla jeho taková tradice. <laughs> takže a pak se přidávají předměty, které jsou těžší a těžší, různé řetězy a prostě mm -hmm. pohovky na něj dávají a tak dále. Mm -hmm. Ty tak, první předměty jsou právě ty smrtáky, Lehké, Ičky, no. Ty lehké. jsou lehké, no. A právě v tom Japonsku byl moc hezký materiál teda na to kladení i jako japonského druhu různé, různé prostě od moze předměty a tyčky, hůlky a tak dále. A kromě toho jsme tam teda prezentovali tu mobilní ikebanu, která, kdy máme takové speciální kabáty s úvazem pásu hakike, takový jako japonský způsob vázání a na těch kabátech jsou takové kapsy, a do těch kapes se dá právě zastrčit ta mobilní ikebana. Takže my jsme šli na státní svátek po Omote Sando, po té hlavní ulici s tou mobilní ikebanou. Což byly třeba až 3-4 metrové pruty šípků a různých bylin a takových dřevin, které jsme si přivezli teda z České republiky. Takže ještě bylo právě zajímavé, že na, na letišti s tím balíkem byly problémy, protože potřebovali specifikovat, jaké v tom jsou druhy dřevin, tak v tom pomohl zase odborník z řísádlo, který prostě je na ty křoví a na tyhle věci, takže nám to popsal, že to je prunus, slivka podobně. Mě by hrozně zajímalo, jak na to Japonci reagovali, na tu českou Ikebanu a hlavně na tu experimentálnost té Ikebany. A když jsem právě prohlížela ty vaše experimentální Ikebany, tak mě to hrozně bavilo a říkala jsem si, to není možné, že by Japonci taky něco takového nedělali. A zase kamarád mi říkal, prosím tě, ty to určitě berou strašně vážně v životě, by něco takhle bláznivého nedělali. No ale oni na to reagovali velmi dobře, Že Japonci jsou otevření všemu. Oni prostě absorbují jako všechno. To znamená, že jako na to reagovali dobře, byli nadšeni a nakonec i když jsme šli po té hlavní ulici, tak se nikdo nějak tomu moc nepodivoval. Já jsem si představoval, jak by to bylo, kdyby tady šel člověk po Václaváku takhle, tak by prostě si všichni tukali na čelo a různě by na něj poxikovali a tam byli úplně jako vstřícní a byli jako chápaví. Jasně, tak tam jsou zvyklí na extravagantnější módu, kolikrát hodně, no. hodně bláznivou, tak možná tohle je nezaskočilo. To je nezaskočilo vůbec. No. A jako spoustu těch knih jsme tam jako prodali, oni o to měli velký zájem. Hmm. Já jsem právě taky o to měla zájem dělat tu i Ikebanu nějak jako zábavně, nějak experimentálně vlastně. A přivadla mě k tomu právě ta vánoční nuda a nějaká jako asi nálada této zimy, že hmm. mám chuť, hmm. aby byly všechny věci tak v pořádku a srovnané a podle toho, jak já si to představuju, hmm. což je taková posedlost přelomu roku. Co k tomu přivedlo vás vlastně? Čím to oslovovalo vás? No, nás k tomu přivedla taková určitá bizarnost toho, že za prvé, jako oni Japonci mají ty, ty různé školy že jo. ta Ikebana má spoustu svých speciálních škol, kdy se striktně musí dodržovat ty, ty skladby prostě toho, do toho stavění misky, jestli do misky stavba. a tak dále uhum, uhum. a prostě tam se zalomují ta stébla no tak my jsme si vytvořili takovou svoji speciální školu a tam to má zase několik různých druhů, takže Třeba tam je asi v té knížce taky ta, ta středoevropská Ikebana zbraní, kterou jsme zase prezentovali v Londýně na našem sjezdu, kde jsme převáželi teda do Londýna asi, asi 400 položek převážně chladných zbraní, mm. které jsme tam potom v takovém bývalém kostele... Aranžovali a to bylo velice náročné. Hmm, já myslím, že musí být docela náročné převést hodně no, zbraní do něj. No v té době zzízení. to ještě bylo, to bylo před 11. zářím, <laughs> tam byly i některé palné zbraně, <laughs> bylo to, už by to asi nešlo. Hmm. Ta Ikebana získala potom v těch 70. letech docela politické konotace a dostala se vlastně do takové úplně nechtěné, nežádané situace. Jak to vlastně bylo s tou Ikebanou a jak se to stalo, že se stala vlastně politickou nebo nechtěnou? No to já úplně přesně nevím, že se stala nechtěnou. Teda. No tady se to píše v té knížce tak jako, že, nebo nechtěnou, nebo v té knížce se vlastně píše, no že ne, se tak pak protože, považovat... Protože v 70. letech byly prostě ta normalizace, tak všechno, co přicházelo od někud zvenku, tak zase to bylo prostě zakázáno. A, sice tohle to byla... Tady se spíš podporuje takové, podporovalo takové to zahrádkářství a a, a samorosty. A samorosty. No, takže mm -hmm. ta Ikev, ona byla příliš duchovní mm -hmm. na ty komunisty. Ale tak ono to mělo takový přesah, že jo? Samorosty no, i Kebana, že no. to do sebe tak krásně zapadalo. No, ale samorosty jsou něco úplně jiný. Je to, no <laughs> je to je... taková česká poloha spíš. <laughs> je to hodně zajímavá česká poloha. No, je jako bra... něco jako, jako trampíství, prostě čundráctví, jako trampink je taky jenom česká poloha. Ale vy taky máte rád vlastně věci z přírody, různý přírodní, které vezmete do Ateliéru a pak si má tak různě zacházíte. Jak je váš vztah ale, k samorostu? Mám ale můj vztah k samorostu je v současné době takový, že když se mnou někdo dělá rozhovor, tak mu dávám seznam slov, které bych nerad slyšel. Jo. A to je například samorost, harampádí, takovýhle prostě tyhle ty různý slova, který vlastně eh, někomu vám nalepí jako nálepku a pak se vás na to každý ptá, i když jasně, už vás jasně, to dávno jasně. nezajímá. Jo. A já jsem mě ty samorosty zajímaly v těch 70. letech, kdy vlastně to bylo ve vysokém umění naprosté tabu. To znamená, že v té době to bylo všechno vážně a teprve jako s nástupem takzvané postmoderny se dalo brát kde se, kde se mohlo, to znamená, že mě jako určitým způsobem rajcovalo teda brát i v těchto těch pokleslých formách umění v tom kutilství, ale málo kdo to teď jako chápe, třeba z té mladší generace prostě Ono to tak potom začalo trošku frčet, že, jo, ty, že si tak jako ty samorostvy a to kutilství, ale málo kdo to dokáže vůbec rozeznat a ocenit ty nejvyšší kvality v tom. Hmm, je přijde, že docela frčí jako klacky k sobě no, a připnout no, no, plastovýma no, sponkama, že jo, to tak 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 jako různy, no, je takový trend. <laughs> taky ale frčej nítě teda ve vysokém umění, jo? To už, to už tak dva roky... To, když jsme byli v Benátkách, před mali ty, jak tam frčeli nítě. To šlo, no. Ze všeho šly bavlnky prostě. Dobrý, tak já bych se radši vrátila k té Ikebaně ještě. <laughs> Čemu se věnujete vy teď? Co baví teď vás? Já jsem slyšela, že malování zase. No, no, já budu mít teď v únoru 26. dost velikou výstavu. Skoro tak velkou, jako v výzdárně. A sice v Brně, v prostě v druhé metropoli. Hmm. A tam budu vystavovat převážně obrazy, co jsem namaloval za dva roky. Takže bude se to jmenovat dva roky prázdnin, protože za prvé jsem si to opravdu užíval, že mě nikdo příliš neotravoval. A za druhý jsme taky cestovali, prostě byl jsem napřed měsíc a půl v Kolumbii, pak jsem byl měsíc a půl v Austrálii, takže tam budou zúročeny všechny tyhle ty vlivy jak kolumbijské, tak australské. Takže tam budou různé lehce aboriginské obrazy. Tak jako to hmm. prochází tím. V jaké galerii to bude? Bude to ve Fight Gallery, což je soukromá galerie ve Vaňkovce, která je obrovská a je profesionální. Doufám, takže... Takže tolik je tip na únor na výstavu do Fight Gallery v Brně, kde uvidíte nejnovější práce Františka Skály. Posloucháte rozhovor na Radio Wave. Vracíme se k vám za chvilku. Ladíte rádio Wave, posloucháte rozhovor, kterým vás dnes provází Veronika Rupert a se mnou ve studiu je František Skála. Před chvílí jsme zmínili chystanou výstavu, která bude v Brně od února, bude ve Fight Gallery a budou na ní malby. Bude to výstava velká, tím pádem uvidíme na ní ty nejnovější práce, které vznikaly hodně na cestách. Vy jste navštívil, ne? Na cestách ne, u něj vznikali spíš, no jedině v té Kolumbii jsme trochu malovali, tam mm -hmm. byla i výstava ale já jsem si to po vernisáři zase zbalil a odvez. ale jinak to vznikalo tady v Čechách, no, ale možná by bylo ještě dobrý říct, že to tam bude až do 25. května, jo, takže tři měsíce to tam bude, no. Když se někdo dívá na vaše aktivity, na to, co vy dělal v minulosti, tak by si třeba mohl myslet, pokud by toho moc nevěděl, že jste byl takový jako ekoaktivista už dřív, protože například vy jste šel pěšky do Benátek na Bienále, když jste tam byl vlastně nominovaný nebo pozvaný do Benátek na Bienále, což myslím, že by dnes někteří současní aktivističtí umělci určitě takovou věc přivítali s nadšením, že někdo jde pěšky na výstavu do zahraničí, kam je pozvaný. Jaký to bylo jít pěšky do Benátek? Tak ono se od té doby začalo potom hodně chodit, že spoustu lidí. No je to trendy, jen trendy chodí do Santiaga. Tak, no, takže tak. jste byl takový trendsetter? No, byl, tak jsem s tím začal, ale hlavně to byla hlavně to byl vlastně, to bylo splnění snů, který jsme měli prostě za železnou oponou za komunistů, že my jsme chtěli s kamarády jít pěšky do Itálie, kterou jsme milovali a nakonec teda i po stopách Karla Hinka Máchy, že jo, co jsme znali Dokonce jsme opravdu tak jako vymýšleli, jak to udělat, aby ty komunisti nějak aby to spustili, ale to, to nešlo. To znamená, že v momentě, kdy jsem teda měl reprezentovat Českou republiku a napadlo mě tohleto, tak to byl opravdu jeden z nejkrásnějších okamžiků v mém životě, jako ta, to rozhodnutí o té svobodě tak jako trošku vlastně sklamat jako tu, tu důvěru nebo naopak i nesklamat sám sebe a jít tam takhle, hmm. nechat to otevzené. A, a taky to tam docela mělo vlastně jako na tom kolbišti těch současných trendů to mělo docela úspěch. No, no jaký to bylo? Dneska se bylo o tom točí to celý podcast, jak někdo někam jde sám prostě. No. Jak dlouho jste tam šel? No já jsem hlavně to nikomu neříkal. Jo, teďka no to, se o tom to točí, právě to... a teď mají všichni ty dokumenty, a kdyby to nedokumentovali, tak to není ono, a mají si mobily sebou. A no, právě storička žádný. No a já jsem prostě to nikomu neřekl, hlavně to bylo tajné do té doby, než jsem odešel, takže to věděla jenom ta moje kurátorka, s kterou teda jsme vlastně tam vyhráli, že budu reprezentovat. No a tato teprve oznámila Národní galerie v momentě, kdy jsem odešel, že jo? takže se tam poslali prázdné sokly a prázdné rámy a já jsem vůbec teda nevěděl, jestli po cestě něco udělám nebo ne. Ale v té době to byla taková situace, že to v podstatě nikoho moc nezajímalo a že mě dali důvěru jo? na základě nějakých výstav, který jsem v té době měl. To se samozřejmě změnilo, to znamená, v současné době se musí dělat různé soutěže s, s projektama, jo, a kdybych to měl dělat jako projekt, tak bych se na to vykašlal, že no, tak hmm. bych to asi řešil jinak, no, protože a taky to nějak jako sledovat a furt posílat zprávy, kde jsem, a to mě jako nebavilo. No a jaký to Takže já tady? jsem si to moc užil, bylo mě smutno po cestě. Jo? No jasně, no tak když jde člověk sám, jako si neděle, no, tak, tak je mu smutno, no. Tak některý lidi z kanceláří, třeba co pracují v IT, tak si berou dovolenou v práci na měsíc, aby přesně tohle mohli udělat. No, teď jo. No tak on si to málo kdo může dovolit, že najednou vysadí a jde někam takhle, ale... Takže no, ale bylo vám to krásno. smutno? Bylo, no ne, bylo tak... vám zima taky? Ani ne. Ne, bylo to... Hlavně to byl nepřenosný nádherný zážitek, který prostě si musí člověk zažít a vlastně vždycky jsem o tom vykládal, že to je jako takový dlouhý film, který jsem byl schopen si ještě několik let promítnout opravdu jako minutu za minutou. Hmm. Což, když jde člověk s kamarádem, tak se mu nestane, že kecaj, se No A, to, a no. E, bral jste to jako po... Já nevím, kudy jste to bral, protože třeba teď je taky v modě chodit mimo cesty nebo najít si nějakou svůj, nějak to jako střihnout prostě, jo? Nebo, no, nebo zase někdo... Já jsem to musel střihnout, protože já jsem zaprvé měl takovou mapku, která byla veliká tak 10 x 15 cm jako Evropy, abych viděl, jako kudy tak zhruba se jde dolů, že jo. No. A potom jsem si kupoval mapy vždycky, kterou, když jsem tu mapu přešel, tak jsem si koupil další, jo. A jenom jsem měl tak zhruba vytyčený ten... A pak jsem věděl jedinou věc, že chci přejít ty Alpy přes Grossglockner, kde je silnice, že nechci jít s žádnýma tunelama, že to nejde ani, protože jsme tam předtím právě jeli teda na služební cestu z BKS, přes ten Grossglockner. No, takže jsem to tak směroval, jak to šlo, no a když potom už jsem šel mezi Alpama, tak když mě otrávilo jít po silnici, tak jsem šel chvíli po pak jsem zase slez dolů. Potom taky, jako tam jsou třeba někde jsou turistické cesty docela dobře značené, někde nejsou, tak hod, někomu jsem vlez občas do statku, tak, ale tam jsou lidi střícný. Ale musím říct, že v té době jsem nepotkal nikoho, kdo by šel pěšky proti mně, jako s Baťohem. To nikdo. A v Itálii už je to horší, tam potom se chodí jenom po silnicích, že tam frčejí, tam, tam turistické cesty nejsou. Hmm. Tam, kdo chodí pěšky, je blázen. Jak dlouho to tak zabralo a měl, měl jste no, daný, vy jste měl daný dní. limit, že jak to musíte stihnout? No, já jsem tam byl o týden dřív. To je dobrý. A protože jsem nevěděl, že jak to půjde, protože z začátku mě rozbolely nohy. No a pak jsem tam přišel o týden dřív a nevěděl jsem, co s tím časem, že jsem neměl žádný peníze a potřeba, že v Národní gárie mě to neplatilo. Že, já jsem myslel, že sám. právě jste ušetřil peníze tím, ne, že jste tam šel jako ne. Pěšky. Vůbec. Ne, vůbec. A... Já jsem si to platil sám. <laughs> To by teď taky jako, teda nešlo, to asi bych musel ten projekt a dostal bych na to nějaký peníze. No ale to bych zase mohl spát někde v nějakých jako hotelích, nebo kdežto. Taky to taky jsem spal venku celou dobu. Hotel Alpská vyhlídka. No, no, ne, to bylo příjemné, že jsem spal venku celou dobu. Mm -hmm. No a pak jsem chtěl jít do konce domu, že už nemám prachy a že tak mě ta kurátorka dala adresu na svého kamaráda v Terstu a u něj jsem strávil týden a bylo to takový hezký jako završení toho, hmm. že jsem si tam dal ty kresby a ty věci jsem si nějak dal dokupy a pak teprve mě v Benátkách dali ten klíč od toho pavilonu a jsem schrnul ty pavučiny tam. si <laughs> to. A pro posluchače, který to teď naprosto strhlo tenhle příběh a neví, jak to dopadlo, co jste tam nakonec ukázal co na to lidi řekli? No nakonec jsem tam vystavoval kresby z té cesty, takový různé krajinky z těch Alp a asi šest objektů, který jsem udělal z těch předmětů, co jsem různě nazbíral po cestě. No a já jsem teda musím se přiznat, že pro jistotu, že bych náhodou cestou umřel, tak abych tam neudělal úplnou ostudu, tak se tam poslala jedna taková větší plastika. Jo. Tak pro jistotu. No, ale potom byla to zvláštní doba, kdy prostě tam přijela moje žena zlatá s tou kurátorkou, tam obě uklízeli, smejčili v tom paviloně, jo, a tak jsme si to tam, sami jsme si udělali nějakou vernisáž, jsme si koupili nějaký víno, protože nám na to nikdo nic nedal, že bylo to takový, na jednu stranu to jako bylo lepší v něčem a na druhou stranu zase teď třeba už nějaký peníze na to jsou. Mm.